Dobrý den, opět vás tady vítám. Není to tak dlouho, co už jsme si ukazovali dva různé tunely, jak na opravu dřeva, tak i na opravu kovu. A tentokrát tady mám pro vás speciální tunel, opět zase dvousložkový epoxidový tunel, který vlastně slouží na opravu plastu, zejména plastu, ale i dalších drobných materiálů. Jak už platilo předtím, u tunelu na kov, zase tunel prošel 3/4 roku zatěžkávací zkouškou, byl opět vystavený mrazu, sluníčku, teplu, zimě, prostě všem tady těm povětrnostním vlivům, aby se vlastně opravdu reálně vědělo, jak tunel funguje a jestli zase splňuje to, co tvrdí výrobce. Jak to opět celý dopadlo, tak nezbývá, než se připravit a jdeme na to. Tak pro ukázku bylo vybráno opět několik materiálů, a to zejména vlastně tam, kde se dá počítat s tím, že bude potřeba zamezit nějakým průtokem vody, anebo bude určitá vlhkost. Viděli jste misku, obyčejnou misku, kterou jsem prostě probrousil. Masaznou vlastně fittingu, prodloužení vlastně provodu a zahradní věci, zahradní prvky vlastně, které se používají v rámci připojení hadic pro zalévání. Když to úplně blbě, tohle jsou zrovna plasty, které se strašně špatně lepí nebo nějakým způsobem opravujou, takže mě to vlastně zajímalo, jak to celý proběhne. Dvousložkový tmel, složka A a složka B vlastně v té tyčince, takže ukrojíte část, kterou budete potřebovat, kvalitně promícháte, tím vlastně aktivujete to, co je v samotném tmelu a můžete pracovat. Já tohle jsem dělal v rukavicích, ale musím říct, že z těch tmelů, který jsem používal, je tenhle nejvíc lepivej, když to řeknu úplně jednoduše, prostě zůstávám na těch rukavicích, takže nedoporučuji bez rukavic, ale pak jsem to bez rukavic dělal, protože na rukavici toho zůstalo víc, než jsem potřeboval, aby to byla na té fitince. Takže zadělal jsem mosaznou fitinku, plastový ukončení hadice, další ukončení hadice, tmel pak zabalíte, vrátíte zpátky. A všechno tady to vlastně zase po dozrání podle času, který je stanovený. Teď víte, že už nepoužívám rukavice. Takže po dozrání času, který je stanovený, se šlo zkoušet, jakým způsobem to bude držet a fungovat. Zajímá mě samozřejmě ještě tu mističku. Samotný materiál misky je polypropylen, takže vlastně ten nejhorší materiál, který může být nalepení nebo vlastně jakýkoliv spojování. Na něm nedrží nic ve směs. Je ta šedivá deska, kterou mám vlastně pod tím, používám odlivání epoxidů. Takže polypropylen, prax prostě na trošku na čuňátko, jsem to namačkal, ale je to braný prostě jako nouzová oprava, tak aby se zkusilo, jestli opravdu funguje, jak má. Máme vytvrzeno, proběh vlastně čas zrání. Tak se šlo na vlastně odzkoušení kvalit samotného materiálu, tedy té hmoty. Miska vodu bez problémů udržela, samozřejmě by to bylo smutné, kdyby to neudrželo. To by ten materiál byl úplně k ničemu. Proto se pak podstoupilo vlastně trošku extrémnější pokus, než jenom, že tam ta voda vlastně byla nalitá a velela by se a tím to skončilo. Zkusili jsme i tlak, tak zase trošku na čuňátko zadělaný, napojení na hadici, našroubovat. Opět nic, takže po té stránce bez problémů. A to samé platilo pro i další vlastně pokus a materiál. Takže zakončení hadic, různých plastů, které se vlastně na zahradě vyskytují, úplně bez problémů. Ještě jedna koncovka, a vzhledem tomu, že to udržela i ta velká, tak u té malý nebyl předpoklad, že by to vlastně nevydrželo. Takže další pokus, natlakováno. Ještě jenom pro ukázku. V tomhle případě materiál fungoval. Takže když mě nesklamal, tak bylo rozhodnuto, nechalo se všechno venku přes zimu, aby to promrzlo, vymrzlo a čekal jsem vlastně teďka na jaro, jakým způsobem se bude chovat. Jak vidíte, má to něco za sebou, prostě jak jsem říkal, zůstalo to venku a příroda se k tomu chovala podle sebe. Takže půjdeme na testování, opět miska a přípojky k samotné hadici. Zcela upřímně, byl jsem na to zdravý sám, protože jak říkám, já prostě mám rád, když se opravdu odzkouší. Tak se jenom ukázka. Máme tlak, nacvakneme,
Takže abych vlastně pokračoval, jsem rád, že se to odzkouší, aby opravdu byl vidět vlastně reál, jak ten materiál funguje. Tady bez problémů. Nebylo tam nic nadspalného z druhé strany, žádná zátka, žádný špunt, gumové nic, prostě naprosto čistý. Vlastně končí to až, jak vidíte, až tou trubičkou dole, kterou jsem zadělal vlastně jenom tím dvousložkovým tmelem v loňském roce. Takže tohle funguje. Koncovka na hadici, zase jen zacpaná samotným tmelem, taky bez problémů, udržela tlak. A v neposlední řadě byla potřeba zkoušet miska. Tam jsem teda už počal s tím, že vlastně ten mráz a to sluníčko a všechno vlastně to, co se kolem děje, že to nějakým způsobem zkroutí. Samozřejmě ten tmel, kdybych chtěl, dupnu na to, nebo to budu lámat, tak ho zlomím. Jo, jako není to všemohoucí. A když se k tomu budete chovat tak, jak, že opravdu potřebujete, vás to nějakým způsobem zachránilo, nebo vám to pomohlo, ať už jste někde na rybách, jste někde obytným autem, někde na čundru, těch možností se strašné množství, nebo se nějaký akci pracovní. Prostě ta možnost tam je a rozhodně vám to může kolikrát zachránit nějaký průšvih. Takže vidíte, miska bez problémů fungovala. Poslední pokus, dva materiály, tmel na kov a tmel vlastně na samotné plasty. Takže ukázka, hadice pod tlakem a vidíte, že vlastně na těch mosazných fittingách, které tam jsou, to bez problémů drží a ani nebylo potřeba vlastně udělat ten obvod kolem celé té fittingy, protože ten tmel se nadspal dovnitř a vlastně z vnitřní části se trošičku zamáznul. Takže bez problémů. Toč vlastně vše tady té ukázce. Tak už jsme opět pomalu na konci videa. Tak co na tmel říkáte? Hodil by se vám? Za mě praktické použití jak na cestách, doma, do karavanu a všude vlastně, kde se může stát nějaký drobný nedostatek nebo průšvih a vlastně zkazilo by vám to třeba debaření, že vám taková drobnost zrovna nešla opravit nebo vám něco prostě chybělo. Jako vždycky samozřejmě platí rozhodnutí na vás, takže napište do komentáře, po případě, kdyby vás opět zajímalo něco ohledně tmelu, kde se dá koupit a další věci, zeptejte se nebo se podívejte pod video a nezbývá, než vám poděkovat za váš čas, opět sledování, případný odběr. A u dalšího videa se budu čas hladnou. Mějte se hezky.